Kategorie vodního slalomu se dělí na dvě hlavní části, a to kajakářské a kanoistické. Ty kanoistické se dále dělí na takzvanou double canoe, kde dva kluci nebo holka kluk sedí společně v jedné lodi, anebo single kanoistické, kde buď holka nebo kluk sami sedí v lodi. A to stylem, že v té lodi klečí a v ruce mají pádlo s jedním listem. Já jsem zastánce a zástupce té kákářské kategorie, kde holka nebo kluk v lodi sedí, nohy mají natažené před sebou a pádlo mají složené ze dvou listů. Takže kromě rozdílu, kdo jak v lodi sedí a jaký má pádlo, máme všechno ostatní vybavení stejný. Helmy, vesty, bundy a taky máme všichni stejný start a cíl při závodě. Klasická závodní trať se skládá z 25 branek, z toho 6 branek je protivodných, takzvaně červených, které se musí projíždět proti proudu. Ostatní jsou zelené, povodné, které se jezdí po proudu. Pokud se některé branky dotknu, dostanu 2 vteřiny navíc ke svému času a pokud dokonce některou branku minu, dostanu 50 vteřin navíc, což je vlastně konečná v závodě. Žádnou trať před závodem si projet nemůžeme, maximálně se můžeme podívat na takzvané předjezdce, kteří nám ukážou tu trať, jak by se dala projet. A my ze břehu se díváme a vymýšlíme si v hlavě s trenérem varianty, jak to chceme vlastně my exekuovat a projet tu trať.